Ahoj, ano. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím. Ahoj, počkejte na mě, prosím. Ale neměla bys čas na krátkou pracovní snídaní? Promiň, ale nejde to. Jsem dneska v Terárku, teda v pavilonu Plazu, a tam se taky čeká na snídaně. Jasně, no tak já ti to vynahradím jindy. Tak hezký den. To bylo poprvé, co nás pozdravil jako první. Musíš se mu hodně líbit. To není jen tak. Možná mám dar měnit otravný morousy nemilý chlapy. A já vám dokážu, že to umím. Dobré ráno, Adame. Můžu jít s tebou? Každý si může chodit, kam chce. A jak jsi dneska vyspal? Zdálo se ti něco? Bojím se, že jí dnes předhodí krokodýlům. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.